jsem Aki a vítám vás tady další Robloxu s Vandou. Čus. Dneska tady máme oby od další tvůrkyně, tentokrát je Doris, máme tady opět holčičí oby a jsem strašně ráda a uvidíme, jaký to bude. Už takhle na začátek Vandovi se líbí jeho houpačka. Já jedu. To si strašně očividně oblíbil a mně se líbí samozřejmě ty motýlci. Já doufám, že i dál to bude rád. Samozřejmě budu moc ráda, Doris, pokud se na to koukáš a myslím si, že asi se jmenuješ Doris, když tam byla Dorka. A že mi určitě uděláš nějaký oby a že tě to potěší, samozřejmě budu ráda i od jiných tvůrců. Vím, že někdo je psal pod koment nebo pod video do komentářů, jestli by nám taky mohl udělat video, tak samozřejmě můžete. Zakázaný to nemáte. Zakázaný to nemáte. Jinak pokud byste slyšeli nějaký rvaní v pozadí psů, tak ano, mám tady holky a akorát chrápali asi 5 hodin nebo 4 hodiny v gauči a začaly se mi tam rvát pod nohama. Takže jenom takové povzdyšení a my se do toho asi vrhneme. Na začátek tady máme něco jednoduchého a jak tak koukám, budeme sbírat coiny a věřím tomu, zbečku, že Benda to nebude mít rád, že mu sbírám coiny. A jako, kdo to měl sakra vě, že to tam bude jenom pro jednoho, že to jako kdo to sebere dřív, tak jako ten to má. Já nevím, ale tak třeba se to pak spoune zpátky, ne? Nebo ne? Takže jdu zpátky. Ne? Ne, co? Určitě to tam není, Vendo, určitě to není. Je to tam, už to tam vidím, hele! Okej. Okay. Teďka, ou, oh, tak bacha hlavně na ty checkpointy, pak si seber, ježiš, proč já to skáču, takhle ještě můžu přeskočit. A hádej, kdo má 50 coinů taky. A hádej, kdo má 100 coinů. Ty zmetku, počkej, já se vrátím zpátky, abych měl tak 100 coinů. Vlastně ve finále, já můžu tam furt neustále bejt a furt to neustále sbírat. V podstatě jo. To by se hodilo. Ale to tady nebudeme až tak dlouho, takže pojď, Vendo. Okej, okay, okej, okay, máš donuty. Donuty a jinak, teďka Venda, my jsme původně měli jet dneska do Prahy a Venda si chtěl pořídit donuty, ale nakonec jsme nejeli, protože Vendovi to trvalo. Takže snad možná zítra tam půjdem. Jinak strašně se mi líbí tahleta mlha. Jak je teďka jako, tady všude. Jakože jo, jenom je to takový, když tím procházíš, že nevíš kam jdeš. Jo. To je asi pravda, no. Tak budem skákat takhle najednou, tak ne. Ne, to by nám nešlo ne. Moc. Kurňa! Vážně? No, ups. Vážně? To nevadí, já tady počkám. Kdo to měl tušit, že to je takhle... Hej, počkej, mi to tam nejde zaseknout, já nemůžu nahoru. Jak to, že máš 200 coinů? To bude zase to tvoje postava. Jak jako moje postava, tím to nemůže být. Nevím prostě, co si budem, v každém obíčku Venda většinou má problém se svojí postavou, že má strašně roztáhlý nohy od sebe. Kuč, nechce se chytit. Tak hold nahoru, nepůjdeš, tak to obskoč z druhé strany. Tam jako je krátká asi budu, stěna. Asi jako budu muset, nebo já nevím. By the way, pivo už je tady taky. Ano, rotující pivo. No dobré. Vidíš, že to jde. No pak se to sebral. Ty zmetku. Hej, jinak asi tady bych měla skákat asi potom spodku. Počkej, já tam chci taky. Počkej, a co takhle, kdybych to pivo vy... Ne, kurde, já mu to chtěl rozhoupat. Moc se ti to nepovedlo. Tohle není vtipné. Zkus to jenom projít, možná by to taky mělo být, že nemusíš skákat, ano. Jo. Já vím, že ty si bych chtěla odlákat od toho coinu, já to vím. Jo, mám samozřejmě ho. Tím coinem něco změníš, když máš jenom stovku. Mám to. Ne, já jsem chtěl i na to poslední, kurňa! Sakra, teďka nám tak trochu ratující pivo nám tady zkazil naší domněnku. Jakou? Ale nic, jestli jste si to všimli, tak bohužel. Počkej, jo, už to vidím. Bohužel, mě se nenahrál zvuk, takže tak krása, že jo, takže to musíme točit znova. Vůbec nám to nevadí, jediný, v čem jsme měli asi největší problém, tak bylo zrovna tohleto rotující červený. Tam jsme chcípali. Myslím si, že tady asi strávíme strašně moc času, tady na tomhletom červeným. Vendo, ty jsi šel zase pro ty coiny? Ne, nešel, proč? Tak proč jsi šel dozadu? Já jsem se šel jenom projít, víš? Proč jsi šel se projít?
Jen jsem se šel projít. Jo, na ty kojny, ty potvoro. Ne, ne, to jenom se jdu takhle procházka jako zpátky. Jo, víš, jo, vidím jako... těch 200 kojnů, ano. Mě prostě jako baví dělat prostě neustále tady tyhle ty koule. Jo, Maki, ty no. Jsi to schodila dolů. Jak se ti to prosím tě povedlo? Já jsem to neviděla, že jsem to schodila dolů, ale zase tím líp pro nás teda, že to šlo vůbec. Já jsem viděla, jak to začalo padat a jopé, co? Ha, ha. Prosím, že jsem se tam dostala tím svým rozletím. Ne, nedostala, ale dobrý, nespomnul se to zpátky, já ne, já zrovna jsem, já jsem se taky rozmáznul. Teď už jo, svým hrudníkem, já to viděla. Ano, mým hrudníkem jsem se tam dostala. Škoda. Trošku mě mrzí, že nemám ten pohled kluků, že viděli, jak to padalo dolů. Jo, takhle, to, no a to bylo úplně náhodou. Neviděla, takže bohužel mám smůlu, prajím. Tady máme krásný... Cože máš? Chtěla jsem říct jednoduchý mráčky, ale očividně už nemám skákat ani jednoduchý skoky. Je to vidět. Je to vidět. Věřím tomu, ano, Venda, to bude ochcávat, já teda ne, já si to hezky projdu, že jo? Je jednoduché toto. Ano, ano, ale to vůbec nevadí, já nebudu švindlovat, jo, když se to tak vezme. To není švindl. A to je zjednodušování. Neříkám, když to je obíčko od Radikala, tak to samozřejmě bych zkusila taky, ale... Ochcat? No přesně, ale tady to dělat nebudu. To je škoda. A víš to, že se mi teďka, minule, tak se Andovi tady ukázal teleport failet a mně se to teďka ukázalo taky. No mně se to teďka taky ukázalo. Jo, nic tam lidi není, jo, nic tam není. Tady máme krásný, jak to říct, labirint. A jo, musím říct, že poslední dobou je to strašně moje oblíbený, já už ani nevím, kudy jsme šli minule. Je to strašně moje oblíbený, ne že číslo, ale asi do blbě. Číslo? Oblíbená, já nevím, jako nebude, to není ani jako stage. Já bych řekl, že oblíbená stage, no. Možná. Nevím, ježiš, prostě jako je to fakt oblíbený, hele, coin. Ne, ty zbytku! Hele, druhý coin. Ale no tak, to co je tohleto? Takže mám ráda, ježiš, tady už to zase skvělý, jsem oslepu, jsem právě oslepla. Je to sice krátký obě, ale to vůbec nevadí. Chci doříct svojí myšlenku. Poslední dobou jsem si strašně oblíbila tyhle ty labirinty. Měli jsme vlastně z toho i video úplný, myslím, že jsme to točili k Vendovi, jsme měli úplně totální labirinty jenom. Vlastně jste museli hledat jenom prostě teleporty, abyste se dostali do dalšího teleportu. Samozřejmě to bylo... Ani ne vlastně obě, jo, ale v podstatě takový escape, že jste se snažili jako utíct z toho labirintu od Radikala a mě to strašně bavilo, takže já budu ráda, když to bude i do budoucna ještě nějaký. Doufám, že se vám líbilo tohle obě od naší nové tvůrkyni. Bože, holky na sebe dorážej. A budu se těšit na další takhle obyčí něco jiného. My se uvidíme do další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.